Takže já zase zdravím po nějakém čase. A dneska jsem si pro vás připravil díl, jak sbírat rousnice. A protože se blíží 16. června, blíží se zahájení dravců, sumcařská sezóna klepe na dveře, ale nejenom to. Můžete chytat hady, úhoře, jo, a celkově můžete na rousnice chytat, protože to je dobrá nástraha, ta nikdy nesklame. Na tu můžete chytit úplně každou rybu. Takže já jsem si pro vás připravil tenhle ten díl. A bude to vlastně o tom, co k tomu potřebujeme. Takže je dobrý, když máte nějaký velký kýbl, například takovýhle. A do tohohle kýble já jsem si tadyhle jsem měl takovou hromádku písku, tak jsem si tam dal asi tak necelou třetinu písku jsem si tam dal. Mokrýho písku, jo. Normálního, obyčejného písku. A teďkon musím dojít do lesa na mech. A toho mechu si dám zhruba víc než jednu třetinu a promíchám to s tím pískem. Tohle to všechno promíchám. Takže teď jdu do lesa, to vám taky natočím, jaký mech já si tam sbírám. A jenom vám chci říct, že tohleto mě naučil můj táta už před 30 lety, prostě jako malý kluk. Jsem chodil na žížaly a táta mi právě ukázal, jak to vždycky dělal. A tímhle tím způsobem. Takže jdem do lesa. Takže já už jsem tady, už jsem v lese. V lese, jo, v lese, na jehličí. Tady mám ten písek, tady mám ten kýbl. A tady mám ten mech. Sem chodím od malička na ten mech. A právě, že si vybírám takový ty mechy, co dělají takovýhle ty boule. Tak tyhle ty mechy já právě potřebuju. Jo, takhle si to tady krásně pršelo, takže je to krásně mokrý. Jo, takže tyhle ty mechy právě jsou pro mě úplně ideální na ty rousnice. Jo, takhle si to pěkně rozbiju na menší části. Mech je krásně mokrý. Tak zase musím jakoby předpokládat, kolik asi těch rousnic tam tak můžu mít, jo. A myslím si, že tady v tomhle tom bych mohl mít klidně kolem 100, možná 150 rousnic úplně jako na pohodu, jo. Ještě tady vezmu takhle jeden. Tak. Teď to celý takhle vemu. Pěkně to promíchám. Ještě můžu dát. Ještě můžu takhle dát. Dobrý jako na závěr je dobrý si takhle dát jako ty větší kusy, něco jako takovou jakoby pukličku z mechu, jo. Když bych to řekl, tak prostě si tam takhle dám. Takhle si tam dám ten mech. Jo. Tak, jsou tam nějaký mravenci, koukám, no. No, to je všechno a můžu jít domů, no. Tak vás opět zdravím. A chci vám něco ukázat.
Tady mám zhruba nějakých 70 rousnic. Vzal jsem si nový kyblík malej, do kterého si je dávám. A nechci na ně svítit, oni to samozřejmě mají rádi. Teďkon vám chci ukázat prakticky, jak se rousnice chytají. Ale nebude to vůbec jednoduchý, jo? Vůbec nevím, jestli se mi to povede. Každopádně, co chci říct. Takže při chytání rousnic platí nějaký pravidla, který když nebudete dodržovat, tak prostě těch rousnic budete chytat strašně málo. První pravidlo je mít dobrý místo. To je prostě úplný základ. Nemůžete chodit tam, kde prostě rousnice nejsou. Takže většinou jsou to nějaký místa, kde třeba byly slepice, nebo nějaký místa, kde je prostě dobrá zem. Už jakoby automaticky prostě o tom víte, že je tam dobrá zem. Pak, jo, to si musíte vychytat vy, to nechám na každém. Já třeba teďkon momentálně jsem tadyhle kousek od silnice, kde se schrnula taková ta horní zemina a tady prostě pracujou, dělají tady něco od silnic a já jsem prostě tady na tom místě, kde je to jakoby odhrnutý a docela jsem tady úplně poprvý. Docela jako ty rousnice tady jsou. A takže to je první předpoklad, dobrý místo. Další důležitá věc je, jo. Další důležitá věc je ta, abyste co nejméně svítili. Ono se to bude zdát takový srandovní, ale čím míň budete svítit, tím víc budete chytat rousnic. Další taková důležitá věc je být absolutně ticho. Úplně v tichosti a hlavně nedupat. To je hrozně důležitý. Jo. Tak a teď už k samotnému chytání. Když já to třeba dělám tak, že si svítím a teď tady jdu kolem cesty, já tady nebudu rousnice, jo. Ale tadyhle už teďkon už začínám být na místě, kde by mohly být. Tak když už je tam předpokládám, tak už jsem připravený. Jsem trošičku, jak to říct, jsem trošičku jakoby vohnutý, bolí z toho záda, jo, za rousnic, to říkám rovnou. A v momentě, kdy jdu potichoučku a v momentě, tak, teď vidím rousnici, tak zhasnu baterku. Dám si ruku do těch míst, kde jsem ji viděl a rozsvítím. Tak, a už jí tam. Sledujete to? Tak, abyste ji dobře vytáhli, tak je důležitý nespěchat. Nespěchat. Jo, a ona povolí. Super. Vidíte to? A je tam. Nebyla velká, ani malá. Byla taková ta docela dobrá. Tak, a jdu dál. A zase, zase vidím další. Zasnu si. Tak. Super, mám jí. Jo, a zase už jí mám. A zase, když budu tá hodně jaký přetrhnu. Takže pomalu. Tak prosím vás, důležitá věc při chytání rousnic. Vy vždycky musíte jako si určit. Tyjo, to je tadyhle. Já to zasnu, protože vedle mám další velkou rousnici. Koukejte na to, koukejte. Tak, takovouhle. Hele, a už mám dvě. Takhle porozhlídnu. A v momentě, kdy ji uvidím, tak zasínám hned. Protože jakmile tam. A vidím ji. Tak. A vy musíte určit, kde ta rousnice jako vylejzá
z té země a tam ji musíte chytit, protože když ji chytnete jako za hlavu nebo za špičku, jo, koukněte, ale ještě mi tam drží, jo. Když tu rousnici chytnete za špičku, tak se vám dostkrát často stane, že o ní přijdu. Jo. Tak a jedu dál. Jedu dál. Já už jsem tady totiž jednou šel, jo. To vám taky můžu říct, že v místě, kde je prostě máte, tak samozřejmě nejde každou chytit, jo. To nejde. Ono jich spoustu splašíte. A oni zase zpátky vylejzají, takže já si vždycky udělám takový kolečko a vrátím se na ty dobrý místa. Ha, zase vidím rousnici. Tak. Já nevím, jestli je to vidět, doufám, že jo. A už jí doluju z té země. Pěkně opatrně. Tak, jo. Takhle to vypadá. No, takhle se to chytá. Není na tom nic. Samozřejmě. Není to zase až taková legrace, ale zároveň to legrace je, jo. Chytat rousnice je docela legrace. Jo, ale a mám. Mám jí. A jedu si. Super. Oni mají rádi trávu, mají rádi prostě úrodnou zem celkem. Různě můžete je chytat na trávníku, ale na trávníku se chytají blbě. Zase výhoda trávníku je ta, že na ní můžete víc svítit a ona se jen tak nelekne, jen tak nezaleze. A úplně nejlepší je... Jo, a další. Úplně nejlepší je, když prší. Přímo když leje, tak ty rousnice vylejzají a vůbec jim nic nevadí. Svítíte na ně a oni prostě nezalezou. Já tady ta nechtěla. Jo, ta nechtěla, ale už... Už jí tam mám. Já zase vidím tamhle. No, ta je malá. Tak, tadyhle. A je to taková rychlá akce, jo. Já nevím, asi jste všichni už někdy rousnice sbírali, jo. Ale myslím si, že může být spousta třeba mladých lidí, začínajících rybářů, kteří tohle vůbec neznají. A setkávali se s tím vlastně poprvé. Takže právě pro vás to ukazuju, protože tohle to jsou zkušenosti, které se jako asi se myslím celkem, nevím, jestli předávají, asi předávají určitě, ale mě to naučil táta, toho to naučil zase jeho táta a takovýhle věci se u nás prostě předávají v rodině. Jo, teď jsem na místě zrovna, kde... Jo, tadyhle, je tam. Zase posvítím si a začnu tam, kde vylejzá ze země, jo. Tak. Ty vole. Jo, jako jen tak, jo, teď jsem ale on přišel, jo. Pěkná tady ta. Ale a vedle, já to musím zasnout, protože vedle ní je rousnice, která kouká jí to kousek a nezalezla. A tady. Hele. Ty vole, to tam byla úplně vedle, to většinou se stane, že se, hele, a už mám dvě, koukej. A mám dvě, vidíš to? Koukej, hele, kolik jich tu mám, hele. Ty vole, to by si dali sumečci. No a bude jich tady takových 70, si myslím. Se to nezdá. Hele, tadyhle
další, ale malá jako jo. Malá, já říkám, malý rousnici, když je jako slabší. Jo, buď je silná, velká, nebo je slabá, malá. Někdy se vám stane, že jsou ty rousnice celý vylezlý venku. Jo. No, většinou totiž je to tak, že má jednu část v zemi. Jo, a právě to je z 95%. Takže bych řekl, že 95 rousnic ze 100, možná o něco míň, je prostě vždycky jednou částí v zemi. A tadyhle další rousnice. Ty vole. No. Jo, tak tady byly dvě asi bych řekl. Teď ji držím úplně za hlavu. Nemůžu rozsvítit, protože tyhle, tadyhle vedle další jsou tady dvě. Ty vole, ta nejde. Ale protože má celý tělo v zemi, hele, už. Hele, a teď sledujte, jo. Ty vole, tak, dobrý. Sleduj, hele, koukej. Tadyhle mám jednu, tu tam, tadyhle ta už je vytažena. Jo, kolikrát jako koukám, až se úplně leknu, co jako z té země jako kouká, jo. Hele, a zase dvě. To je nejlepší, když tam dávám po dvou. To je nejlepší. Ty krásko. Jako pěkný, no. Takhle je taková hromada tady. Na té hromadě jsem něco nachytal. Tyjo, tamhle je pěkná. Tam je velká, tyjo. Tam má 40 cm, tyjo. Jo, a někdy se vám stane. Jo, hele, dvě. Hele, ty se chtěli pářit. A to jsem vám chtěl říct, oni se někdy. Hele, zase mám dvě, koukej. Hele, jedna, dvě. Oni se někdy páří, oni ty rousnice vylezou si vedle sebe a oni se spojí. A tak se vám někdy stane, že chytnete dvě na jednou, jako jo, jednou rukou dvě. Teď mi tadyhle zalezla jedna. A tamhle je další, koukej. Musím takhle zasnout. Ruku nad ní. Ty vole, tadyhle. Ty vole, tam mi utekla. No, ta je v prdeli. No. Nikdy člověk není stoprocentní. Tadyhle je. No, tu jsem mohl svítit, jak jsem chtěl. To byla v pohodě. Jo. Jo, a to je taková slabá. Ale tamhle je další, pěkná, tyjo, pěkná. Ty vole, zase mi zalezla svině. Ty vole, to je v prdeli. A ta nebyla špatná. Ta byla obrovská. Jenže tady já už jsem byl a oni jak... Už jednou jsem na ně svítil, jak oni zalezli. A teď zalezli snáš, tak já musím jít jinam, no. No nic, takhle jsem vám to chtěl ukázat a takhle já to tady chytám, no. Tak ještě budu tak půl hodinky, oni budou tak dvě hodiny ráno, já jsem totiž šel až v jednu. Byl jsem u sebe na zahradě, tam jsem chytil úplný, protože tam vůbec nejsou. Jo, takže já jsem musel jet na místa. Tady teda sice jsem úplně poprvý, ale jel jsem směrem na místa, kde vím, že jsou, a tady jsem se jenom zastavil. Už tam asi ani nepojedu, mám docela dost. No dost, kdybych měl jednou tolik, tak se nic neděje, jako. Jo, takže tak, no. Takhle to je s rousnicema, schválně to vyzkoušejte. Napište mi, kolik jste jich chytli a jak se vám dařilo a kdo to chytal poprvé v životě. A určitě to chce slabou baterku, nejlépe třeba říkají červené světlo, to je jako neplaší. Slabě svítit a být hodně potichu, no, nedupat. Tady to nevypadá špatně, tady by mohly být. No, kolikrát si to člověk splete s klackem, jako jo.
Takže já se s váma loučím takhle s těma rousnicema. No a schválně se mi ozvěte, jestli jste něco nachytali nebo ne. Tak ahoj u dalšího videa. Čau, čau.